Ahoj, vítejte u Kosmických novinek. Pojďme na to. Česká cesta do vesmíru pokračuje. Studentský tým Lazar, který na jaře uspěl v soutěži NASA Conrad Challenge s nápadem na záchranu malých nekomunikujících družic pomocí laseru, vyšle na oběžnou dráhu svůj vlastní CubeSat. Aparát vynese ještě letos Falcon 9 v rámci mise Bandwagon 2. LazarSat poslouží jako experimentální terč pro laserový paprsek a nese řadu přístrojů. Na palubě má třeba fotodiody, které zjistí, kolik energie laseru se skrz atmosféru k družici dostalo. Plazmový detektor má zase určit, jestli laserový paprsek způsobil měřitelnou ionizaci na částicích v okolí družice. A koutové odražeče vrátí část paprsku zpátky na Zemi, kde ho budou moci studenti ještě lépe analyzovat. Aby šlo družici snadněji zaměřit, má LazarSat zlaté stěny a LED diody, které mírně zvýší jeho jasnost. Studenti chtějí laser využít i k odklízení vesmírné tříště, tedy úlomků, které vznikají při srážkách družic a na oběžné dráze jsou jich miliony. Ohrožují tím i Mezinárodní vesmírnou stanici. Paprsek by mohl odpařit část materiálu na povrchu úlomku a tím ho zpomalit. Úlomek by pak rychleji klesl do atmosféry, kde bezpečně schoří. Tým Lazar se od úspěchu v zámoří rozrostl. Počet členů se zvýšil z 6 na 30 a tvoří ho nejen studenti z Česka a Slovenska, ale i ze Spojených států nebo Mexika. Na projektu se podílí Pražské planetárium, společnost Spacemanic nebo výzkumný a zkušební letecký ústav. S laserem pak pomůže laserové centrum HiLace. Ministerstva dopravy a školství taky zveřejnila program na podporu vesmírných aktivit. Akce a workshopy mají studentům nebo učitelům přiblížit, jaký výcvik podstoupí Aleš Svoboda během příprav na budoucí misi. Studenti ve věku 13 až 18 let si například vyzkouší stav bez tíže ve speciálním letadle Evropské kosmické agentury. Pokud do téhle věkové skupiny patříš, do výběru se můžeš přihlásit na webu vzhůrudovesmíru.cz a najdeš tam taky bližší podrobnosti o plánovaných akcích. Mise Crew 9 už zná kompletní posádku. Na Mezinárodní vesmírnou stanici koncem září odstartují americký astronaut Nick Hague a ruský kosmonaut Alexander Gorbunov. 2 místa v Dragonu zůstanou neobsazená, aby se v nich v únoru mohli vrátit Butch Wilmore a Sunny Williams. Původní velitelka mise Zina Cardman a letová specialistka Stephanie Wilson zůstanou na Zemi a NASA je zařadí do některého z příštích letů. Vyřazení velitelky z posádky nebylo jednoduché rozhodnutí. Nakonec převážily zkušenosti. Zatímco Nick Hague už na stanici jednou byl a v roce 2018 jako jediný aktivní astronaut NASA prožil nouzové přerušení letu během startu mise Soyuz MS-10, Cardman by na oběžnou dráhu letěla poprvé a start bude první i pro ruského kosmonauta Gorbunova. Odpojení prázdného Starlineru je aktuálně v plánu v pátek 6. září. Loď mezitím na oběžné dráze dál překvapuje. Astronaut Butch Wilmore během víkendu ohlásil řídícímu středisku, že se z palubního reproduktoru ozývají podivné zvuky připomínající sonar, které zní takhle. Situace se mezi fanoušky kosmonautiky ihned stala terčem vtípků a mýmů. Za zvuky ovšem nestojí mimozemšťani ani umělá inteligence. Pátrání Boeingu ukázalo na zpětnou vazbu ve zvukovém rozhraní mezi stanicí a plavidlem. Zvuk neměl žádný vliv na chod stanice a už se ho podařilo zastavit. Pokus o přistání prvního stupně Falconu 9 minulou středu skončil neúspěchem. Vůbec nejpoužívanější stupeň z celé flotily, který letěl už po 23. při návratu z úspěšné mise Starlink na plošině A Shortfall of Gravitas sice dosedl, krátce poté se ale v plamenech převrátil. Skončila tak dlouhá série 267 úspěšných přistání Falconů v řadě, která trvala už od roku 2021. Federální letecká správa následně Falcony dočasně uzemnila, už o 2 dny později ale starty opět povolila, protože nedošlo k ohrožení veřejnosti. Vyšetřování havárie nicméně ještě pokračuje. SpaceX se k vynášení Starlinků vrátila v sobotu, a to hned 2 krátce po sobě následujícími starty. Falcon nejprve odstartoval z floridské rampy SLC-40. Jen o 66 minut později pak na oběžnou dráhu zamířila další várka Starlinků z Kalifornie. Oba první stupně v pořádku přistály na mořských plošinách. Plošina A Shortfall of Gravitas se mezitím na Floridu vrátila s troskami zničeného stupně. Ten během svých 23 startů vynesl například posádky Inspiration 4, Axiom AX-1 nebo 16 tvárek družic Starlink. I když Falcony opět létají,
Mise Polaris Dawn na svůj start dál čeká. Důvodem je špatné počasí v místě přistání Dragonu. Loď má dosednout do Atlantiku nebo Mexického zálivu po asi 5 dnech letu. Protože Dragon během této mise nezakotví u Mezinárodní vesmírné stanice, nemůže v případě špatného počasí v místě přistání příliš dlouho vyčkávat na oběžné dráze. Odstartuje tedy teprve s příznivou předpovědí počasí. Firmu ale pomalu začíná tlačit čas. Rampu 39A totiž bude muset brzy uvolnit pro přípravu mise sondy Europa Clipper, kterou 10. října vynese Falcon Heavy. Úpravy pozemního vybavení rampy zaberou několik týdnů. NASA zároveň oznámila, že podle testů by problémové tranzistory měly zvládnout práci v silné radiaci v okolí Jupiteru. Obavy o jejich odolnost vznikly poté, co vyšlo najevo, že dodavatel vyrobil vadnou várku tranzistorů a některé z nich mohou být na palubě sondy. Ta podstupuje finální úpravy. Koncem srpna na ní zaměstnanci NASA namontovali 2 obřích solárních panelů. Sonda tak dosáhne rozpětí přes 30 metrů. Výkon panelů u Jupiteru bude asi 700 W. Indická kosmická agentura chce provést nepilotovaný let prototypu kosmické lodi Gaganyaan ještě letos. Na oběžnou dráhu ji vynese raketa LVM-3. Na palubě bude místo posádky humanoidní robot Biomitra a schránka s octomilkami. Ty pomohou s experimentem zabývajícím se vznikem ledvinových kamenů. Na Gaganyaanu mají v budoucnu létat 3členné posádky. Ze začátku ale bude tento počet snížen na 2 členy kvůli omezené nosnosti rakety. Indie nedávno představila 4 budoucích kosmonautů. Jeden z nich, Shubhanshu Shukla, se už příští rok na jaře vydá na ISS v rámci mise Axiom 4. Vozítko Perseverance na Marsu zahájilo výstup na okraj kráteru Jezero. Cílem jsou oblasti nazvané Pico Turquino a Witch Hazel Hill. Obě pravděpodobně vznikly za pomoci hydrotermální činnosti. Vozítko musí zvládnout převýšení kolem 300 metrů a stoupat bude pod úhlem až 23 stupňů. Pomoci má systém autonomního řízení. Trasu už naopak nemůže obhlédnout vrtulníček Ingenuity, který si letos v lednu při nezdařeném přistání urazil listy vrtule a NASA jeho činnost ukončila. Z dnešních kosmických novinek je to všechno. Na viděnou za týden a hlavu vzhůru.